že vám to nefunguje. Hele, nahrávám. Nevypadlo potom, No, právě, že... Dělej, skákej. Dělej, jo. Já si myslím, že on mi Dělej, pojď. Bravo, připrav se, jdeme. Dělej, pojď, nafoukni ho. Dělej. No to má. Dělej, pojď, ještě pojď. Tak si ho nasaď znova, dělej. Dělej! Do hlavy, že by vás něco nic vyměňoval, když to fungovalo, by vám vyměňoval něco, aby vám to vypadalo. Víš to, nedostane. Já jsem skoro prodřela peníze. No, ale proč to mění elektrárny? Oni vyrozumění, že jsi jako majitel toho bytu, tak tím pádem oni tě musí poslat vyrozumění, že mění kvůli to všechno.